Vítám vás u dalšího videa a tentokrát to bude trošku jinak než obvykle, ale řekl jsem si, že bych mohl udělat malinko speciál, protože MOBA hry, jedinou, kterou bych ještě jak tak naznačil, je Dota, protože ta je jedna z těch velkých a zbylí, co jsou, tak už nejsou až moc zajímavý. No a Paladins sice bude mít update, ale až vlastně dneska, kdy tohle video vychází. A jelikož natáčím o víkendu, tak no asi těžko natočím ten update, jinak jako těším se na něj a určitě vyjde příští týden, takže na to si můžete těšit. No, asi tak. Takže vlastně celkově bych chtěl ukázat pár různých easter eggů nebo mini hříček, který jsou zabudovaný prostě do internetu, do různých internetových stránek, po případě do prohlížeče, což je právě tady ta jedla. Takže pokud neznáte tohleto, tak tadyhle ten, jak bych to řekl, no, tadyhle ta hra je nainstalovaná přímo v Google Chrome, takže v Internetu Explorer vám pravděpodobně nebude fungovat, nebo nejsem si jistý, myslím si, že ne. No a jde o to, že jak vidíte toho dinosaura nahoře, tak jde s ním tak nějak skákat. Je to docela zábavná hra, když vám třeba chvíli nejde internet, tak si prostě tady skáčete. No, nahoře vidíte skóre. Bohužel se vám neukládá skóre z minula, maximálně z tohohle spuštění. Takže když bych se teď zabil, tak se tam ukáže, jaký mám high score. Prostě maximální skóre, ale jenom v tomhle spuštění prohlížeče. Pak se to vymaže. Co já si pamatuju, tak maximum jsem dal asi 1400, tuším. Mezerníkem skáčete, po případě šipkou nahoru, šipkou dolů se pak skrčujete, nevím, jestli se to dá udělat ještě jinou klávesou, jestli třeba kontrol nebo něco takového. A to je z toho důvodu, že pak tam lítají ptakové ještě za chvíli, takže asi tak. A myslím, že se tady střídá ještě den a noc, trošku to časem upravili. Ono se můžete ohejbat, anebo nemusíte, jo? Oni letí některý nízko a buď to se dají přeskočit, anebo podlíst. Jo, ty letí takhle veprostřed a ty jsou právě ty, pod který se dá skrčit, ale já se neskrču. Uvidíme, jak daleko se dostanu. Tyhle ty přechody mezi dnem a nocí jsou poměrně otravný. Oh, to bylo těsný. Nevím, no, záleží na tom, prostě někdy se vám zadaří, někdy ne. Takže asi tak. Že bych překonal svůj vlastní rekord? Wow. No tak ne. No, každopádně, když ty zmáčknete znova mezerník, tak začnete od znova. High score vám tam zůstane. Jo, vidíte, já schválně naboram do prvního kaktusu, který tady bude, abych to skončil. Takže to by byla první věc, no. Je to taková zábavná hříčka, přišel jsem na to vlastně, když jsem se nudil a prostě nešel na internet a jen tak jsem mačkal mezerníka, ono to začalo skákat, jako, takže takhle jsem na to poprvé přišel. No, dá se s tím zabavit, no. Myslím si, že většina z vás tady tu hru zrovna zná, ale kdo ne, tak doufám, že třeba se u ní zabavíte. Celkově tohleto video bych chtěl udělat, abyste se třeba zabavili ve škole, když tam jsou třeba zablokované nějaké hry nebo něco na internetu, různé stránky a nemáte co dělat. Samozřejmě to říkám, že měli byste studovat pilně, ale samozřejmě přecíme, že můžete mít práci hotovou dřív a pak byste se tam nudili, takže tohle je taková možnost, ale tohle to je spíš, když vám nepoje internet, ale ty další jsou takové věci, které byste si mohli vyzkoušet. Tohle to není až tak doslova hra, ale jelikož jsem říkal, že tu budou i easter eggy, tak pokud napíšete tohleto slovo do Google, tak se vám prostě nahne, jo. Nevím, k ničemu to dobrý není, ale prostě funguje to, no. Dám enter a mám prostě Google nakřivo. No, další věc je pak Google Gravity, ale to už je program, takže to není easter egg. Tam si můžete pak hrát. Ani to ukazovat nebudu, tam vlastně se, no nebo, můžu to ukázat, jo, proč ne. Myslím, že, no jasný, no.
A vy pak můžete tady něco psát, třeba, nevím, pes. Mrkněte Enter. A jo, vlastně ne, musíte asi tady dát search. Nevím. Dřív to fungovalo, teď to nefunguje, nevadí, můžete si takhle s tímhletím hrát. A právě myslel jsem, že když to něco napíšu, takže to vlastně pak bude... Že vám to pak sem schodí další obrázky, nebo tak to dřív fungovalo. A to je jedno. To jsem odbočil, takže přecházím zpátky k tomu, co je přímo zabudovaný v internetu. Tohle už je vlastně stránka vytvořená někým. Jedna z těch hodně zábavnějších věcí je, když napíšete do Google obrázku Atari Breakout. Stane se vám to, že se vám vlastně hra změní v Arkanoid, takže... No, ne hra, prohlížet se vám změní v Arkanoid a... Můžete takhle házet. Pípání je dost otravný, takže to vypnu. No a vlastně... Atari Breakout je vlastně tahleta hra, nebo jméno této hry. Takže vlastně, když vy chcete vyhledat obrázky, tak byste museli tu hru tamhle zrušit, když dáte zpět na vyhledávání obrázků. No a potom, co dohrajete to kolo, jakože já se pokusím ho dohrát, aniž bych umřel, nebo aniž by mi spadl míček, tak se vám vlastně najdou random, nějaký random odkazy. Třeba nevím, houby, saláty, co já vím, všechno možné to tam hledalo, takže... Nevím, jak to přesně funguje, prostě náhodné vyhledávání dalších odkazů, které se vám pak mění takhle v ty obrázky. Myslím si, že je to jako docela zajímavý, že jo, takhle jednoduchá hra, přímo zabudovaná v Google obrázkách. Si myslím, že není špatný nápad. No, už to skoro mám. Jenom doufám, že si tu nebudu 2 hodiny ztrát s nějakýma zbývajícíma pár blokama. To bych opravdu nechtěl. No, přesně takhle, no. A dobrý, tohle je dobrý. Když se to dostane nahoru, tak je to akorát perfektní. Takže teď jsem odrazil akorát zpátky. Já jsem chtěl říct, že když se to dostane nahoru, tak je to dobrý vlastně v tom, že to skáče po vršku. Ale to je nejlepší, když tam probijete díru a ono to pak skáče sem a tam a vybombí vám to všechno z vrchu. To je jako docela dobrá strategie, ale tím to asi končí. Jsem zvědavý, co mi to pak najde, no. Samozřejmě nebudu to tady hrát do té doby, než ztratím míček, protože by mohlo taky trvat věčnost. Ne, že bych v tom byl nějak dobrý, ale zatím jsem nestratil ani jeden a nechci to zbytečně protahovat, přece jenom vám chci ukázat ještě další různý vychytávky, co se dají najít. Když tak mi napište do komentářů, co jste věděli a co jste nevěděli, to by mě docela zajímalo. Že já osobně, kdyby mi někdo ukázal tohle video, tak prostě řeknu OK, no všechno z tohohle jsem věděl, ale doufám, že někdo z vás aspoň bude překvapený. Aspoň pár z vás. Teď si tu bupinkat s míčkem sem a tam, no. Hurá. Že by? Ne. Nevyšlo. A odrazem taky ne. Nějak takhle, ne, to odrazím zpátky. Tak teď to musím najet nějak pod jiným úhlem, no. To bude chvíli voříšek, než ho tam dostanu správně. Žeby? Ne. Špatná strana. Ach jo. To chvíli potrvá, no. Ne, zase špatná strana. Já ho prostě budu pinkat asi sem a tam. Tak se odraž, sakra, no.
Chci mít možnost, jak to tam trefit, ne? Tohle bude trvat pravděpodobně věčnost, takže nevím, jestli to nemám stříhnout, ale... Tak běž! Ne. Ono to právě, že je tady problém, že to není nějak rozdělený na menší části, ale lítá to... Prostě je to rozdělený asi tak na několik úhlů, pod kterýma se to od té pálky odráží. Takže mi to lítá furt na ty samé místa a nemůže to trefit tamhle ten míček prostě. Musí to vychytat prostě, že by? No, hurá. Takže co by to našlo? Tartetatin? To ani nevyslovím. Očividně je to nějaký jídlo. No. Takže tady tím to takhle zrušíte. No a já si myslím, že můžeme přejít k dalšímu úkazu. No a pokud napíšete Zerkrash, což vlastně vychází ze hry StarCraft, kterou jsem natáčel, takže myslím si, že není o čem mluvit. Zergové jsou prostě jedna z těch ras, která tam jde hrát, a Rush je vlastně early strategie, že postavíte jednotky a i hned je pošlete k nepříteli. A právě že u Zergu je to nejčastější a používají se na to Zerglingové, což jsou jejich základní jednotky, takový malí hajzlíci. A tohle je vlastně easter egg, protože se vám tady vytvoří očka, který vám začnou žrát odkazy, a když vám je sežerou, tak prohrajete. A vy je můžete klikáním prostě likvidovat a snažit se udržet nějakou dobu. Nevím, jestli pak si ukáže skóre, možná jo. Nejsem si úplně přesně jistý. Jo, tady si nahoře, no jo, no. Odkud jdou, ježiš, oni už mi tady žerou ze spoda. To je vždycky nejhorší vědět, no. Odkud jdou. No, každopádně, já bych to tady mohl zdržovat, jak dlouho bych chtěl, ale já je schválně nechám, ať mě zežerou. Protože... Už to tamhle vidíte vlastně na miniatuře toho videa. Je to zajímavý, jak to je udlaný, že vlastně očka tady fungují jako zergové a všechno tady rozdrtěj. A nakonec se poskládají a vytvoří nápis GG. Takže jo, to si myslím, že je docela cool. Zvlášť když to fakt funguje prostě čistě jenom tím, že spustíte prohlížeč, nemusíte instalovat žádnou hru nebo nic. Takže to si myslím, že je hodně pěkný. No. Good game. Myslím, že bych mohl ukázat ještě pár takových menších easter eggů. Další funguje teda, když napíšete Use the Force, Luke, což je vlastně hláška ze Star Warsu. No a funguje to nějak prostě takhle. Za prvý vám to najde a za druhý prostě začne používat sílu a nějak se vám to celý začne hejbat. Takže to si myslím, že je docela hodně zajímavý. Ale je to víceméně k ničemu, je to jenom prostě easter egg, no. Dokonce i česká stránka Seznam.cz, respektive Mapy.cz, má vlastní easter egg a ten spočívá v tom, že napíšete... tohle. A potom... Já to potřebuji tady zrušit vyhledávání. Kurňa, fix. Nechci nikam vyrazit. Já chci ovládat letadlo, smůla. No, hurá. Takže šipkama pak můžete lítat letadlem po celý mapě světa. Plusem a mínusem regulujete rychlost letu. No a když zadáte IDKFA, tak se vám objeví takový zaměřovač. Nevím čistě, jestli to funguje... Možná by to mohlo fungovat i samostatně. Nejen s tím letadlem, protože je to zaměřovač a potom můžete takhle střílet.
Takže si můžete hrát na bombardér, ale já si myslím, že to nemá být ani společný, že to má být možná odděleně a jedno má fungovat jako letadlo, druhý má fungovat jako dělostřelectvo. Já zpomalím. A to je až moc. Takže kam doletíme? Tady někde by měla být Česká republika, ne? Polsko. A Slovensko. Tady je Česko. Takže to tady můžeme krapet vybombardovat. Já už jsem tady koukám byl, no, to je jedno. Takže prostě je vidět, že i v Česku se trošku vyblbli a můžete si to tady bombardovat. A myslím, že F5 by se to mělo vrátit samozřejmě do normálu. Zkusím i do KFA samostatně a můžu to použít jako dělostřelectvo, takže... No, ale nesmím to psát zase semka. Nechci nic hledat. No, takže tady to funguje jako zaměrovač, no. Já jsem si myslel, že to má být odděleně, nebo by to mělo fungovat odděleně. Takže asi tak, takže prostě můžu namířit a sundat třeba Karlovy Vary. Bum. No, takže to by bylo asi tak. A ještě pak podobný je na Google Earth, ale to si musíte už nainstalovat a tam je potom letecký simulátor, takže jo, to mi přijde taky zajímavý. Samozřejmě tadyhle těch easter eggů je víc a jsou prostě různý. Nicméně všechny ukazovat nebudu, tohle je jenom taková menší ukázka, takže doufám, že se vám tohle to líbilo. Když tady dejte like nebo odběr, napište nějaký komentář určitě o tom, co jste věděli a nevěděli. A zdar příště!